El Primo, čau. Dobrý, super. Tahle bitva se taky nestala, do pr... Jestli jsem poslední, desátej. To fakt bolí. A few moments later. Čuje, jo? Já už, ty vole! Člověk by řekl, že pro něj tahle hra bude odreagovačka oproti Royalku, kde jste furt prohrávali. A vy jste se těšili, že budou křičet z těch videí. A já jsem vám říkal, ne. Já jsem změnil svoji tvorbu, já jsem od teďka víc v klidu. Já prostě celý ten YouTube budu být tak jako, chci být víc sám sebou. Ale do prdel... Čau, vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska vám ukážu, jak jsem pokročil za tu dobu, co jsem netočil, protože jsem pokročil docela dost. Fakt jsem se snažil hrát, aby vám měl v dnešním videu co ukázat, takže s tím se vám chci pochlubit. Myslím si, že to nebudeme dál zdržovat až na to, že byste mi mohli dát like po tohle video, přihlásit odběr a zakoupit merch, který mám dneska. Výjimečně po dlouhý době na sobě. Takže pokud bys měl zájem o tohle ten skvělý kus oblečení, tak nezapomeň navštívit první odkaz v popisku, já budu jedině rád. Děkuju. Určitě jsi viděl video, které vyšlo před nějakou dobou, je tady teďka někde na kartě. A bylo to vlastně pilotní video ze hry Brawl Stars, protože 12. prosince tak vyšlo Brawl Stars globálně i na Android. A na to jsem zareagoval tím, že jsem natočil video, kde jsem všem předvedl, jak ta hra funguje, řekl jsem nějaký základní datumy kolem ní. A taky jsem si tam založil nový účet, ve kterém jsem samozřejmě začínal s jedním brawlerem a s nula pohárkama. No a dneska o nějaký ty dva týdny dopředu, jak se na to tak koukám, samozřejmě nevím, kdy vy vidíte tohle video, to je ten největší problém, ale dneska s nějakým tím odstupem, když se podívám na svůj účet, tak můžu vidět, že mám 335 pohárků a už mám unlocklejch víc těch eventů a věc, kterou by ne asi každý udělal, ale hraju stále za Shelly. Mám možnost upgradenout Colta, což ano, asi jako dobrý říct, já teda upgradenu, protože to můžu dovolit, víte co. Věc, kterou bych asi jako mohl dodat, je ta, že už mám 6 brawlerů z 22, není to úplně jako moc, ale mám tady teda Shelly, Nitu, Colta, Bula, doufám, že se to čte Bull nebo Bal. S tím jménem budu mít asi vždycky problém. Barley a Poco, nebo Poukou. Poco, Poukou. Nejradši hraju za Shelly, protože ji mám dobře naupgradenou, nebo dobře naupgradenou, prostě oproti ostatním brawlerům je na tom docela dobře. Je teda na levelu 4, nebo jestli tomu tak můžu říkat, má to tam prostě u fotky Power 4, takže to znamená, že je asi na levelu 4, nebo že na Poweru 4. To je třeba věc, která mě na téhle hře vždycky strašně mate. Když se podíváte, tak máte experience, jako takový to, když dokončíte bitvu, tak máte svůj vlastní experience, já to hledám jako kde to vlastně najdu. Se přiznám, že vůbec nevím, kde to najdu. Ale vy když vlastně útočíte, vy když vždycky doútočíte, tak vám to přidá nějaký XPčka a to je jakože váš level, asi jako váš level jako vás, vašeho účtu. A to je jedna věc. Potom tady upgradujete karty za powerpointy a potom ty karty mají ještě jednotlivý ranky. Plus do toho vy máte nějaký pohárky, za kterými se ženete a už je tady, na mě jako třeba je tady moc informací a moc věcí, které musím hlídat, abych jako to nějak udržoval tu hru, nebo abych věděl, jak na tom jsem. A jako upřímně mám v tom docela bordel, kdyby se našla nějaká hodná duše a v jednom komentáři by mi jednoduše popsala, co ke všemu slouží, tak bych za to byl nejvíc rád. Takže to asi ještě k tomuhle z tomu. No, ve zkratce, rád hraju za Shelly, mám jí nejradši z těch brawlerů. Hned za Shelly asi nejradši používám Colta, a to ne protože má Power 4, ale protože se mi s ním prostě dobře hraje. Myslím si, že základy hry už nějak tak chápu, už jsem si vyzkoušel nějaký game mody a dneska si je taky ukážeme. A už to nechci teda dál zdržovat, říkal jsem, že to nebudu protahovat, ale stejně tady mluvím jak ve jméno a nehraju, takže jdeme se sakra vrhnout do nějaký pořádný bitvy. Na Shelly mám ten skin, který jsem dostal z minula, vezmu si event třeba Showdown, který hraju teďka nejradši v poslední době a uvidíme, jak mi to s ním půjde, ok? Jak mi to v něm půjde. Tři game mody, který vlastně mám, tak je Gem Grab, klasický, ten všichni známe ze začátku, pak je Solo Showdown, pak je Showdown, ten si ukážeme dneska, teď to budu vysvětlovat v průběhu hry pro lidi, co to neznají. A potom je tady Haste, kde vlastně máte za úkol chránit váš jakýsi vault nebo trezor, něco prostě, což jakmile se zničí, tak je prostě pak problém a... Já mám seriózní problém se svojí Wi-Fi. Já i když hraju vlastně mimo kameru, já musím vždycky přepnout na data, protože naše Wi-Fi prostě se nechce ani trošku kamarádi z Brawl Stars. Samozřejmě hned je to sebralo pohárky v ranku, takže...
Tak šup, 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 musím to rychle zapnout, já jsem tam umelem zapnul bitvu už a ještě jsem se jako ani nestihl přepnout na ty data, ale teďka už bych měl být na datech a jsem ve hře, takže teďka najít nějakou truhlu, ten kdo v tomhle z tom módu zůstane stát jako poslední, ten vyhrál. Sbíráte tady jakýsi powerpointy, tady Shelly teďka nemá náboje, takže jsem to využil a zabiju jí. Použil jsem na tu super abilitku, možná jsem s ní mohl šetřit, ale sebral jsem její power crystal, nebo jak se tomu říká, zase ty pojmy si tady budu takhle vymýšlet z hlavy, tahat úplně nevím odkudkoliv, jo, takže na mě nedávejte v těchhle těch pojmech. To vůbec, že říkám často kraviny. Dobrá věc je, když se tady někdo fajtí, tak prostě přijdete, seberete všechny loot a zabijete ho, nebo on takhle zdrhne. Ale nechal mi tu ty power krystaly, jak tomu já říkám, a ty vám dodávají život a dodávají vám damage nějakým způsobem. A já jsem udělal největší chybu. Když fajtíte s Coltem, jako za Shelly, tak se nikdy nesmíte vzdálit od něj, ok? Coltova nejlepší vlastnost je ta, že od vás jde úplně co nejdál a jelikož má zbraně, tak na vás střílí ze vzdálenosti, aniž byste na ně vlastně dosáhli. A já jako debil samozřejmě jsem utíkal od něj pryč, abych náhodou se mohl schovat, ale já jsem měl jít ve skutečnosti blíž a nadnat mu jedničku od Shelly, protože ta má brokovnici. Neudělal jsem, teď to udělám, ok? Budu si dávat větší pozor s Coltama. Důležitý, že to vím a že vás tady poučuju, ale pak to sám nedělám. Já vím všechno, to mi ani nemusíš psát kam do toho komentáře. Tak, hned tady máme nějakou oběť, už chybí jenom, už je nás tady jenom 7 z 10. A je tady ten týpek, jehož jméno nechci vyslovovat. Ne, nejedná se o Voldemorta, jedná se o Bula. A jako, mám s ním docela problém, ale nemá žádný power crystal, což znamená, že bude trošku slabší než já. A jeho super abilitka, pokud se nemýlím, je ta, že vyskočí nějak úplně úžasně a smete všechno, co má v cestě. Nesmí se začít healovat, přesně takhle, bomba, ale teď jsme na něj dva. Já bych toho mohl docela slušně využít. Vezmu si jeho power crystal, teď tady mám někde Nitu. Já jsem vlastně trénoval, víte, já jsem dobrý hráč Brawl Stars. Já abych se přiznal, já hraju Dua, ok? Já hraju Dua se svojí přítelkyní a Sola moc nehraju, na Sola strašně kašlu, takže nejsem úplně takhle vytrénovaný. Tím nechci říct, že by mě tahala ženská, ok? Nita tady teďka bude bez nábojů, no už se je doplnila, takže to jedno, ale ani na mě nedostřelí, což je fajn. Já si je doplním náboje, vezmu si Power Crystal, vzal jsem si ho, že jo? Yes, mám ho. Super abilitku ještě nemůžu použít, jdu se vyhýlovat, protože jsem to zase málem trošku přehnal, podělal. A už jsem se hýloval. Super abilitku jsem použil úplně špatně, ale fakt jakože hodně špatně. Tady Nita použila médiu, já se jdu schovat, vyhýlovat, protože jsem docela prdel. Tam se někdo položil nějakou turetu, vůbec jako nevím, co to je a jak to funguje, ale prochází tady kolem mě další Shelly, ta je o něco silnější než já. Myslím si, že bude mít nabitou super abilitku, což pro mě neznamená vůbec nic dobrýho. Tady se schovává týpek, který se mě bude snažit asi zahnat do mlhy, jestli ne, tak ne, použiju super abilitku a eliminuju ho úplně bez problému. Teďka s ním nebyl docela problém. Tento zahrál jako docela agresivně, udělal něco, co já v minulých hrách právě. S tím, že každou chvíli musíte počítat s tím, že tady je nějaký debílek, který na vás čeká. Momentálně tady do mě pálej dva lidi, což je taky úžasný. Nitu jsem zabil, ta si ale stihla spawnout médiu. Teď tady nejsem vůbec vyhýlovaný a jde do mě vůbec nějaký brawler, jehož jméno ani neznám. Ale docela slušně se mu tady vyhýbám těm jeho věcem a stihl jsem se vyhýlovat, takže parádička. Čekám, až s někým bude fightit a pak tam vlezu jako největší sračka dozad, takže to je nějak tak jako můj plán. OK, už mě našel mě docela slušně. Teď položil nějakou turetu, která se mě bude snažit zabít, málem se jí to povedlo. A máme poslední tři brawlery. Já jsem jeden z nich samozřejmě, takže tady jsou ty dva týpci, který fajtěj, plus já. Já se budu snažit sundat tohohle z toho týpka, protože je fakt strašně otravný. A teď jsme na něj dva, což znamená, že by to bylo v pohodě, kdyby se to povedlo. Já se pokusím vyhýlovat, teď použiju super abilitku a možná se to povedlo a povedlo se to, protože jsem jako největší hajzl. Jako přirovnal bych to ke křivíčku ve Fortniteu, ale... I tak se tady hraje, ok? Nějakým způsobem jsem to dotáhl na první místo, já jsem se svým výsledkem spokojený, přestože jsem hrál docela jako svině, ale i jsem tam něco pozabíl kolem, já si myslím, že je to v pohodě. Můžeme si otevřít Brawl Box, tak se koukneme, co z něho dostanu, jestli to budou nějaký dobrý powerpointy. Máme tady 18 coinů, nějaký powerpointy na Poka, který vůbec nehraju. Nemám vůbec rád tohle brawlera. Powerpointy na Shelly, ty se hodí vždycky, ty oceňuju. A 3 gemy. Kouknu se schválně do shopu, protože tam mám vykřičník, jestli tady není něco free. A je tady free box.
Parádička, tuhle věc úplně zbožňuju od Supercell, děkuji pánové i dámové. 24 coinů, powerpointy na Bulla, kterýho nehraju, powerpointy na Barleyho, kterýho taky nehraju. Ale ten Brawl Box byl free, takže si vůbec nestěžuju, já jsem rád v tuhle chvíli úplně za cokoliv. Tak jo, Brawl. Tady je týpek. Na pravý straně. Nějak se tam zdržoval, nějak tam stál, nehybal se. Ale okej. Seberu si tady ten point. A mám pocit, že se tady schovává a že vůbec jako neví, co dělá. A nebo jenom odběhl ten týpek. Okej, je to Colt a... Vůbec nevěděl, co v téhle hře dělá, ale jako... Jo, je to drsný, s nováčkama se tu nikdo nesere, jako. Se mnou se tu taky nikdo neseral, když jsem začínal. Máme tady zase tohle z toho divného brawlera, nebo brawlerku, mám pocit, že tahle typka dává tu turetu. Užil jsem super abilitku, nevím jestli nejlíp, ale brawlerku jsem sundal, ta tureta je docela hovado. Myslel jsem si, že ta tureta bude mizet časem, ale vypadá to, že se jí tam docela líbí. A že tam bude asi jako stát, dokud si ji někdo nějak pořádně nevšimne. Dole fajtí Nita. Doufal jsem, že jí tam ten dotyčný, se kterým fajtila, víc ubere, ale dostal jsem se tady zase do fajtu, já nebudu ten, kdo půjde do sandviče. Já jenom prostě, ty vole, nazdar Méďo, tebe jsem tu nečekal, i přesto, že mě tam vystřelila. A nakonec jsem se do sandviče prosím pěkně dostal já, takže lidi, nebuďte svině, protože ono, jasně mám vybitého klasika, jsem zvyklý, ono se vám to totiž dost pěkně vymstí, jako třeba mě teďka nula pohárku, ale nula je furt lepší než nějaký ten mínus a dostal jsem ještě nějaký tokeny, takže pořád dobrý, jo, pořád dobrý. Prostřed 4-6 tam samozřejmě půjde lidí úplně nejvíc, takže se tam vůbec nechystám. Ale máme tady Poka, který se určitě vrhne do čestek, tak já mu ty čestky nech... Ne, okej, okay, on jde i do mě, on má totiž naprosto super splash, takže nejenom, že on si může v klidu sebrat ty čestky, on mě může ještě zabít, to je totiž taková Poková výhoda. Máme tady Colta, na který mám šanci jedině zblízka, jakože takhle, což on asi neuvědomoval, takže se pořád přibližoval. Pokud si tady sebral ty čestky, to není úplně dobrý a mám pocit, že může střílet i přes zeď. Jo, může, takže Poko, dobrý, já sice tohle brawlera vůbec rád nemám, ale je to strašný hovado, já se teďka připojím do bitvy, když tady takhle hezky fajtěj. Máme tady El Prima, já se upřímně už jako i učím ty názvy těch brawlerů, jo, jsem na to docela pyšnej. Ten mi teďka nandal jak svině a já si normálně pořídím i druhou kameru, já začínám brečet, mě už začínám přemýšlet, že zavedu druhou kameru a budu si natáčet ty prsty, protože já vám říkám, já jsem zmáčkl tu super abilitku a ono to nevystřelilo prostě, ten El Primo byl totálně mrtvej. Já bych úplně rozsekal na sračku, vám říkám. Fajn, je mi fakt do breku z tohohle, je mi fakt do breku. Tak jsem si sebral všechny. Ten má teďka strašnou výhodu, já bych zase od něj utíkal, to by byla chyba, takže jsem se vrátil k němu, poušil jsem se z vlastních chyb z minula a zabil jsem ho. Tady máme El Prima, kterýmu jsem se mohl pomstit za jeho minulýho kamaráda, který hrál stejného brawlera, dostal taky na prdel. Už máme 8 powerpointů, nebo to nejsou powerpointy, už máme 8 těch věcí a ty jsou taky dost silný. Jakože 8 už je dost dobrý počet a přidali mi dost života a dost damage, takže... Jako dost fajn. Docela bych byl rád za super abilitku, kdyby se nabila. Mohla by se prosím nabít? Děkuji pěkně. Máme jich 9 a máme showdown. Máme tady někde posledního týpka. Vůbec nevím, jakýho hraje brawlera. Hraje Shelly základní a má jich 7. Teď jako nevím, co chceme dělat, ale super abilitku nemám nabitou. Z čehož nemám vůbec dobrý pocit. Bude mě tady čekat. Ví tady o mě? Neví, že ne? Neví o mě. A nazdar. Tohle, kdybych sebral ty její gemy, tak jich budu mít, kolik jich měla, 7? Tak jich měl 16? Tak jako tak by to bylo dost dobrý skóre. Máme tady další výhru, ale já mám ještě furt chuť na jednu, já si teďka ještě jdu vzít tu poslední výhru. Bych dokázal, že se přece jenom ve mně hluboko někde ukrývá nějaký ten skrytý talent, tak já doufám, že ho tady s váma ještě v dnešním videu odhalím, protože dvě výhry mi nějak nestačí s asi 10 her, co jsem zapnul. Půjde po mně nebo půjde po bedně, protože jemu se to samozřejmě lokne na bednu, ten autový střel. Ne, prosím, můžu tu super abilitku? Ne, tak ne, nemůžu. Prosím. Ne, mně to nestačí ještě jednu hru, já to vystřihnu. Jsem vlastně tuhle bitvu vůbec nešel, že jo. Budeme dělat jakože nic. Takže vás vítám u další bitvy, přátelé. Řekl jsem si, že po té minulé výhře si zapnu ještě jednu bitvu. Okay, to asi nezakycám. Doufáme, že se bude dařit víc než předtím. Mám pocit, že tu někdo běhá. El Primo, čau. Dobrý, super, tahle bitva se taky nestala, do prdele, jestli jsem poslední, 10. To fakt bolí.
Jako jo, já jsem rád, že jsem vyhrál nějaký bitvy v tomhle tom videu, ale prostě stejně to strašně kuz... Jsem chtěl říct kurvím, pak jsem se chtěl opravit na kazim, řekl jsem kuzvím. Počkám si, až se pozabíjej. Samozřejmě vy můžete kempit od začátku hry až do konce hry, ale... Jako moc se to nedoporučuje, jo? Já už, ty vole! Člověk by řekl, že pro něj tahle ta hra bude odreagovačka oproti Royálku, kde jste furt prohrávali. A vy jste se těšili, že budu křičet z těch videí. A já jsem vám říkal, ne. Já jsem změnil svoji tvorbu, já jsem od teďka víc v klidu. Já prostě celý ten YouTube budu být tak jako, chci být víc sám sebou. Ale do prdel... Jestli mě zabije i tenhle ten kolt, tak já vám přísám, já už se fakt rozbrečím. Dobrý, tak jo, tak... A mám asi po třech hrách nějaký kill. To je tak skvělý pocit. Kdo to vyhrál? Tak teď jsem tu super abilitku použil, joj, teď jsem to použil tak dobře. A ten týpek za mnou mě už mohl dávno zabít neudělal, to překvapil mě, jo, že to neudělal. Protože já teďka mám nabitou super abilitku a pošlo do prčic, tohle taky, a jděte všichni do háje. Showdown, já mám tady double kill a úplně jsem nejlepší na světě. Yes, přesně. Já se omlouvám, já jsem z toho byl tak nadšený, že jsem vůbec nesledoval, že už mě dávno nenatáčí kamera. Mám fakt radost. Můžu si otevřít další Brawl Box, tak ještě vezmem nějaký PowerPointy na Shelly, prosím. Tak bych to ocenil. Tak pojď. 12 coinů, PowerPointy na Nitu. Ne, těsně vedle, kámo, tak pojď ještě Barley. Tak ne, tak se ti to nepovedlo. Tak jako tak, tohle by bylo z dnešního videa z Brawl Stars všechno. Já bych vám chtěl moc poděkovat za pozornost. Doufám, že se vám líbilo. I přes všechny ty nervy a stres si myslím, že to bylo dost povedený video. Ty horší momenty vám asi nakonec nevystřihnu, nebo minimálně jako rád bych, ale asi by to pak nedávalo smysl a vím, že máte rádi, když se stekám. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud je, tak nezapomeňte pozitivně ohodnotit v podobě lajku nebo odběru. Nejlíp zakupení merče teďka po Vánocích. Asi vám úplně nezaručím žádný vánoční slevy, nebo povánoční slevy, ale merče to furt úžasný a pohodlý i po Vánocích, i na nový rok ho moc oceníte. No a tohle by bylo teda ode mě všechno. Já vám děkuji, že jste se koukali a uvidíme se zase někdy příště. Čau.